Vítám všechny hobití maniaky, kteří se nemůžou dočkat již druhého dílu filmu Hobbit, Šmakovat dračí poušť. No a proto tu máme dneska dvojitou recenzi, a to na figurky z filmu Hobbit, Neočekávaná cesta. Nedávno už vyšly DVDčka, Blu-raye, takže doporučuji si koupit, protože já už jedno doma mám. No a proč čekání neskrátit na druhý film než speciální recenzí? A dneska tu máme trpaslíka Dvalina, člena výpravy, a potom vedlejší postavu, nepřátelskou postavu, a tím je Grainach the Goblin, neboli goblin, který nepříjemňoval cestu výpravě trpaslíků. A pod horou jste ho mohli vidět, jak je bičoval tímto bičem. No, takže nejprve bychom se podívali na Dvalina. Tak, podíváme se tedy na něj. Co se mi tedy nejvíce líbí na Dvalinovi a co jsem ani neočekával, je nádherný detail tetování. Vidíte ten krásný vzor. To mě docela překvapilo, že si s tím, i dalo by se říci, vyhráli. Na to, že je to obyčejná akční figurka. No, dále tu má vidět jizvu, která se mu táhne z oka na hlavu. No, typický naštvaný výraz Dvalinův. Zadu máš tak jeden pruh tetování. Tady na rukou můžete vidět železo. A opět další jizvu, že jeho tělo docela zizvené. Jizvy má hlavně na rukou a jednu jizvu na hlavě. Že zřejmě prošel mnoha bitvami. A menší pohyblivost je opět na místě. Je vidět, že se trochu u těch trpaslíků moc nepoučili, protože pohyblivost nohou nic moc. Nemůžeme je dát ani 90 stupňů rovně, aby seděl. Protože opět tu vadí ta tunika, která je z tvrdé gumy, bohužel. Takže nejde ani tak pořádně ohnout. Jinak jeho výbava je celkem bohatá, že tu tvoří tady to kladivo. Můžeme vidět trpasličí vzor. Pěkně odvedená práce. Dále dýka, ke které mám pár výhrad. Docela se mi nelíbí, že vlastně čepel je skoro stejně velká jako ten držák, jo? Protože to by mělo být spíš čepel větší, jinak pouzdro pěkně udělané. A dále mi vadí, že když vlastně připevníme dýku k pasu Dvalinovi, tak vypadá to trochu divně, že dýka by měla vlastně vést sem dolů a on jí má až k hrudi přes prsa nahoru, jo? Takže stačí, aby se takhle otočil a spadne mu dýka, jo? Tak moc pevně tam nedrží, že je to v oblouku a zdá se mi tedy, že je až moc nahoře, no? Pak tu máme ještě dvě sekery, které k mému překvapení jdou také vyndat. Vyndáte velice snadno. Tady vidíte, jsou připevněné dobře na háčku. A pak je takhle vytáhnete. Bohužel, jedna sekera tam nedrží úplně dobře, protože tady má trochu urvané pouzdro,
Bohužel nezavinil jsem to já, ale tak to už jsem figurku zakoupil. Takže nedrží, protože ona trochu vypadává a je nakřivo sekera, no a to zase tak nevadí. Ano, a další jsou jeho sekery. Tady můžete vidět krásné runy z obou stran. A na druhé sekeře to samé. Sekery jsou totožné. Taky pěkná práce docela. No a Dvalinovi můžete takhle sundat hlavu. A vyndat vlastně jeho pouzdro, ve kterém nosí ty sekery. Jinak Dvalin vypadá bez toho trochu divně. Zdá se mi, že má moc velkou hlavu takhle. Tak aspoň ale vynikne jeho nádherná trpasličí tunika s ornamenty. A může trochu víc pohybovat s rukama, ale nemůžete je dát úplně nahoru, aby je měl styčené úplně přímo. Jinak Dvaly nepatří úplně k nejhorším figurkám, ale zase úplně ne k nejlepším. Má sice několik pár výhrad, ale myslím, že by měl být v každé sbírce hobitího fanouška. A v neposlední řadě tu máme Goblina a když se na něj podíváme lépe, tak zjistíme, že k jeho nejsilnější stránce rozhodně nepatří výbava, pokud bychom to teda srovnali s Dvalinem, protože jeho výbavu tvoří pouze tento bič. A poté tyto dvě lana. Vím, že filmová postava moc výbavy neměla, ale rozhodně nechápu, proč sem dávali tady to lano. Tento provaz, jo, to jsem vůbec nepochopil. Protože podle mě je celkem zbytečné ho sem dávat. No a za druhé tu máme lano. Pro změnu tu máme na tom připevněnou dýku. Což k němu se docela hodí. Bohužel, když se vrátíme ještě tady k tomu pouzdru, tak nejde dýka vyndat. Všimněte si, že je provizorně tam daná. Nějak extra propracovaná. Jeho bič tvoří to spíš takové proutí. Možná kůže tady to moc v tomhle poznat není. No a nyní se podíváme na samotného Goblina. Goblin mě trochu zklamal, protože kdybychom to srovnali úplně se vzhledem filmového postavy, tak zjistíme několik rozdílů a jeden vám ukážu, že třeba filmový Goblin neměl absolutně šedé vlasy. Tady to mi připomíná jak starý netopír, že má takové uši dlouhé, ale ty vlasy teda to se mi na ně moc nelíbí, jo. Protože vlastně filmový Goblin měl pár vlásků takových hnědejch na hlavě, jo. Tak. Hlava tady pracuje na jiném principu než ostatní figurky obyčejné z Hobita. A to, že je tady takhle připevněná, není na žádném kloubu. Můžete jít takhle maximálně otáčet o 360 stupňů. Má tak
takové kalné temné oči a zrůdnou kůži. S tou kůží si dali teda docela práci. Taková špinavá, odporná. Je přesně vidět, že je to goblin a že se liší několika rozdíly od skřetů, že jo. Poté tady máme roucho Adamovo, takovou roušku, aby jsme neviděli jeho intimnosti. A když jsme to porovnali s mým gumem, tak vlastně tady to má pevně přidělané, je to z takové té pevnější gumy, sundat mu nejde. A dlouhé nohy. S ostrými nechty. No a pak tu máme ještě delší ruce. Ale má jednu výhodu goblin oproti ostatním figurkám, že má špičkovou pohyblivost, jo, protože nevidí, není na něm žádné přebytečné oblečení, takže můžete krásně ohýbat podle libosti, jo. Sice tu hlavu může jen kývat ze strany na stranu a otáčet, ale jinak nohy jsou ve špičkovém stavu, že krásná pohyblivost. Také se mi na něm hodně líbí to, že pevně drží svůj bič, jo. Že mu nevypadává. Třeba do druhé ruky bychom mu to dát nemohli. Třeba oproti Dvalinovi, to jsem vám ještě neukázal, že nemůže držet vlastně sekery, jo. Špatně je drží. A vypadává jí mu, no. To mi na tom docela vadí. To je spíš takový doplněk na dozadu, na ty sekery, no. Tady vidíte, že to ještě špatně drží. Ale jinak, až na pár výjimek opět, mě goblin docela mile překvapil. Musíme si ho vážit, protože je to jeden z mála skřetů, kteří vyšli v České republice. Musíme jenom doufat, že vyjdou i ostatní figurky i u nás, co vycházejí v USA a Británii. A ještě bych chtěl poukázat, že tvůrci se drželi velikosti figurek a ty menší figurky dělají nějak tak stejně, aby odpovídaly filmové velikosti, neboli skutečné velikosti. No a pro tento speciál je to tak asi všechno. Pomalu se s vámi rozloučím a děkuji, že stále sledujete naše videa. Opravdu nám pomáháte, no a zase někdy na viděnou.